Dobrý večer, vážení přátelé. Dovolte mi, abych vás uvítal na slavnostním koncertu vítězů ankety Zlatý slavík 73, kterou pořádá každoročně časopis Mladý svět ve spolupráci s Mladou frontou a Smenou pod záštitou ústředního výboru, a to Českého ústředního výboru Socialistického svazu mládeže. Důkazem toho, že anketa je stále oblíbenější, je i to, že letošní v pořadí už 12. ročník se může pochlubit novými rekordy. Tak tedy například do zmíněných redakcí přišly 71 584 platné hlasovací lístky. Další rekord je ještě zajímavější. Na hlasovacích lístcích se objevilo 300 mužských a 175 ženských jmen. No, půjde-li to takhle dále, nastane okamžik, kdy každá rodina v Československu bude mít ve Zlatém slavíku svého zástupce. O prvenství pak rozhodne počet rodinných příslušníků. Také znepřátelit si příbuzné v době hlasování bude rozhodně netaktické. No ale žertíky stranou, já myslím, když se seznámíme s počtem bodů, které získali Naděja Urbánková, Eva Pilarová, Helena Vondráčková, Karel Gott, Valdemar Matuška a Václav Neckář, tedy všichni ti, které dnes uvidíme v pražské Lucerně, takže zjistíme, že jejich postavení v anketě je tak suverénní, že by ho rozhodně neovlivnili svými hlasy příslušníci tak početné rodiny, jakou se kdysi mohl pochlubit starý Klapzuba. To, že dnes uvidíme vlastně stejné zpěváky jako loni na koncertě, nesvědčí tedy o tom, že by byla malá konkurence, ale svědčí to spíše o tom, že popularita těchto zpěváků je stálá, založená na skutečném umění a poctivé cílevědomé práci. Já si vážím toho, že mě byla svěřena i letos úloha uvést bronzové, stříbrné a zlaté slavíky naší populární hudby. Jsem vždycky rád tam, kde je hezky, a já se domnívám, že dnes večer v pražské Lucerně hezky bude. V hledišti sedíte vy, kteří jste svými hlasy pomohli k vítězství těm, kteří vám budou zpívat. A věřte mi, že oni si toho dovedou vážit. Ale teď už myslím, je ten pravý čas zahájit tento zajímavý koncert. Znalci jistě již poznali skupinu, která je připravena na pódiu. Ano, je to skupina Strýci. Která pod vedením Luďka Švábenského doprovodí třetí nejúspěšnější zpěvačku ankety Zlatý slavík 73, Helenu Vondráčkovou. Dobrý večer, Helenko. Dobrý večer. Moc a moc vítám. Jestli dovolíte, já bych se chtěl divákům s něčím svěřit. Já totiž hrozně rád vzpomínám na loňského slavíka. Loni mi totiž Helenka přímo tady na jevišti dovolila, co dovolila. Přímo mě nabídla, abych jí tykal. A já jsem tehdy na to měl 3000 svědků. Vždyť žádné nepotřebuješ. Já nic nezapírám, takže si můžeme tykat dál. To je krásný, děkuji, jenže já možná nejsem skromnej, ale já bych chtěl, abych letos při Zlatém slavíku se dostal v našich vztazích poněkud dále zase. No moment, jak to myslíš? No, totiž já, jak bych to řekl, aby... No, dneska bych na to ani svědky nepotřeboval. Já bych, takhle bych to řekl, nemohli bychom si onikat? Tak dobře, budeme si onikat. Děkuju, to je nádherná výhra. Kamarádů, kteří si s Helenkou tykají, je jistě víc, ale já jediný si s ní mohu onikat. Helenko, jestli pak ona věděla, že jsem před koncertem obešel její fanoušky a tak trochu se jich ptal? Nepovídal. A na co? No, jsou hodně zvědavá, Helenko. To jsou, Slávku. Jo, tak já jí to prozradím. Dávala pozor. Ptal jsem se, hlasoval jste pro Helenku, jestli pak víte, kdy má svátek?
Mirek K. řekl. Nevím, ale ona určitě zase neví, kdy ho mám já. Oldřich V. Jak pak bych nevěděl, 18.8. je Helenky. Já jí vždycky peču dort. To je hezké, říkám. A jak jí ho předáváte? No totiž, já ho vždycky s ním sám na její počest. Kamil D. Svátek má snad 18. srpna, ale možná taky ne, třeba je to úplně jiná Helena, možná trojská. Já jí raději posílám gratulaci k Mezinárodnímu dni žen. To má svátek určitě, tam se nemůžu seknout. Co tomu říkala Helenko? No, že jsou moji fanouškové a přátelé moc fajn a že bych docela ráda někdy oslavila svůj svátek s nimi se všemi. No, teď to mohla udělat. Uspořádala koncert 18. srpna ve sportovní hale a upekla dort přes celý kluziště. Ale teď už prosím zpívala.
Vždycky, když se na jevišti na pódiu střídají orchestry, tak nastává zmatek, ba i chaos. No a vidíte, výjimka potvrzuje pravidlo. Dneska to naopak bude velice jednoduché, protože bronzového slavíka, třetího nejúspěšnějšího zpěváka v anketě, Václava Neckáře, doprovodí pouze, a to na kytaru, vedoucí orchestru infekce, bacily, Ota Petřina. A violončelista Jan Neckář. No a teď již uvítáme bronzového Václava Neckáře. Vítám. Dobrý večer, děkuji. Já jsem byl trošku překvapen, když jsem se dověděl, že jsi se rozhodl na dnešním koncertě zpívat pouze balady. Zdálo by se tedy, že jsi povahy spíše zádumčivé, možná až smutné. No, jak kdy? A víš, že já tě znám spíš jako člověka veselého a optimistického. Jestli se nebudeš zlobit, mě to vrtalo hlavou. Já jsem si zašel do školy, kterou si v mládí navštěvoval. A tak trochu jsem zalistoval v třídních knihách. Zajímavé čtení je tam. 8. září, český jazyk. Neckář odmítl pokračovat ve psaní diktátu s odůvodněním, že diktát je příliš lehký a že urážíme jeho vědomosti. 13. října, kreslení. Neckář nepřinesl z domova mnou nařízené modely švestek. Na moji otázku, proč, odpověděl, že mu je otec nedovolil porazit. 5. ledna. Neckář se nechal kamarády před vraty budovy oplácat sněhem a zamaskovat jako sněhulák. Pak čekal bez hnutí. Ve 13.15 se náhle dal do pohybu, čímž zle vystrašil pana inspektora, který k budově přicházel. Neckáři Václave, co k tomu můžete dodat? No, je to o tebe podlost, že vytahuješ staré, zapomenuté školní věci. No nic ve zlém, já jsem si jenom chtěl zjistit, jestli jsi opravdu povahy zádumčivé, nebo jestli máš smysl pro humor. A jsem rád, že jsem zjistil, že máš, i když dneska budeš zpívat pouze balady. Zpívá bronzový Václav Neckář. Tvůj krok je lehký jako dech, kudy jdeš, tam začíná bát. Šaty tvé, ty šila tvá máma, nemáš prsten, kdo by tě dal, nevím sám. Tvým bytem je studentská kolej, jedna postel, gramofon. Karel Gott se z obrázku dívá, já bych snad, co vidí, jen on viděl rád. Kdo vchází do tvých snů, má lásko, když nemůžeš v noci spát. Komu patří ty kroky, co slýcháš, a myšlenky tvé chtěl bych znát jedenkrát. Co znám, to jsou známky z tvých zkoušek, a vím, že máš ráda být. A líbí se ti Salvátor Dalí, jen pro lásku chtěla bys žít, milovat. Pojedeš na prázdniny k moři, až tam, kde slunce má chrát. Jeho paprskům dáš svoje tělo a dál se jen věnuješ rám. Milostným a ty já moc dobře znám. Když pak napadne sníh, pojedeš do hor se svou partou ze školních let. Přátel máš víc, než bývá zvykem, ale žádný z nich nezná tvůj svět, netuší. Kdo vchází do tvých snů, má lásko,
když nemůžeš v noci spát. Komu patří ty kroky, co slýcháš? A myšlenky tvé chtěl bych znát jedenkrát. Tvůj stín, to je stín něžných písní, tvá dlaň je tajemství. Kdo slýchá tvůj hlas, ten je ztracen, ten se navždy polapil. Úsměv tvůj, to je ta past. Ten pán, co prý si tě vezme, musí být multimilionář. Říkáš to všem tak vážně, že ti věří, jen já stále pročítám snáz a hledám v něm. Kdo vchází do tvých snů, má lásko, když nemůžeš v noci spát. Komu patří ty kroky, co slýcháš? A myšlenky tvé chtěl bych znát jedenkrát. Já tu čekám, až vrátíš se stůle. Ty dálky neberou dál. Ať chceš nebo nechceš, tak končí. A vítr nikdo nespoutal, ani já. Pojď jednou ke mně blíž, jedenkrát. A já ti povím, kdo vlastně jsem. Vypni gramofon, nech té hry zanechřáte. Sléň z oblač a napevnou jsem. Tiše stůj a poslouchej. To já vcházím do tvých snů, má lásko, když nemůžeš v noci spát. A mé jsou ty kroky, co slýcháš, však myšlenky tvé chtěl bych znát. Helena Vondráčková a Václav Neckář, tak to bychom měli. Já si v duchu odškrtávám bronz a máme tady stříbro. Na jevišti uvítáme doprovodnou kapelu Evy Pilarové. Která nám jistě precizně doprovodí druhou nejúspěšnější zpěvačku ankety Zlatý slavík 73, Evu Pilarovou. Vás upřímně a rád, paní Evo. Děkuji vám. Víte, že se mi v noci na dnešek o vás dálo? Neříkejte. A co dál? Máte doma snář? Evu, ve snu viděti, budeš sváděn k nepravostem. Já měla taky sen. Jo? A co jste viděla? Vás. Máte doma snář? Ano. Pedagoga ve výslužbě viděti, konferanciéru těžce na těle ublížiti. No,
Tak jo, no, já půjdu. Nakonec je to i vaše škoda. Nebudete moci se mnou zpívat duet. S matkou se mazlí, bloudí krajinou snů. Vstává, usíná stranou ozvěny dnů. Já vím, tyhle chvíle pominou. Oh,
Velký sál Lucerny a atmosféra v něm bude nyní patřit Valdemaru Matuškovi. Dobrý večer. Dobrý večer, Valdemare. Já tě poslouchám tady vzadu, jak pomlouváš všechny. To jsem zvědavej, co jsi si vymyslel na mě. Tak celkem nic, co by... No tak to je dobrý, tak fajn. Já jsem jen tak trošku obešel dům, ve kterým bydlíš a poptával jsem se na tebe u sousedů. Víš, co mi řekli? No, že jsem jaksi pícha domů, ne? Neřekli to? No, ne, to jsem to se neřekli. Asi neptal těch pravejch. Já jsem věděl. Já to tady mám napsáno, co mi řekli. Paní správcová, pan Matuška, že je zpěvá. Já dlouho myslela, že je to noční hlídač. Soused odvedle. Víte, on zpívá Valdemar v televizi moc krásně. No, no. Ale nejlépe zpívá v koupelně. Já kolikrát nedostanu večeři, protože manželka nedá ucho od stěny s vodovodní trubkou. Listonoš, kterého jsem potkal ve druhém patře. Jo, prosím vás, vy ho znáte. Mohl byste mu předat tenhle kufr z dopisy. Víte, Matuška, to je skvrna mýho revíru. Nikdy není doma a bydlí až pod střechou. Už jsem podal žádost, aby mu přidělili poštovního holuba. Co tomu říkáš, Valdemare? Tak mimo toho pošťáka, který nepatří k nám do domu, si myslím, že to mám u sousedu dobrý, ne? A či myslíš, že to je? No všichni to mají u mě dobrý, ne? tak proč bych to nemohl mít já u nich dobrý, ne? To je pravda. No. Zbývá tedy říci, že Valdemar Matuška, stříbrný slavík, nám bude zpívat za doprovodu orchestru Václava Hybše. A pomáhat mu bude také sbor Lubomíra Pánky. Objevil chybu Pánka. Máš 5 až 100 bodů. Sweet.
Tedy zatím vše, co zde v sále probíhalo, bylo ve znamení bronzu a stříbra. Teď by mělo být jeviště vyhrazeno pouze zlato. Zlatu. Zaposloucháte se do hlasů Nadi Urbánkové a Karla Gotta. S vaší pomocí stanuli stejně jako loni na příčce nejvyšší. I tady na koncertě zachováme pravidlo, že ženy mají přednost. O chvíli tedy uvítáme Naďu Urbánkovou. S vaším dovolením já bych udělal s Naďou takové malé interview. Rád bych jí položil pár otázek, zkrátka zjistil, co má ráda a co ráda nemá. Promiňte, pardon, co vy tady děláte? Sedím. To vidím. A kdo jste? Divák. Sedím a dívám se. No ale tady je jeviště, hlediště je dole, tady sedět nemůžete. A sedím tady. No sedíte. Tak vidíte, že můžu. Naďu Urbánkovou tedy já trochu... No, ne, nezlobte se, nemůžete, ostatně o to já tady nejsem, na to máme pořadatele. Služba, pořadatel, zavolejte pořadatele. Pořadatel, služba. Služba, pořadatel. Co pak, vyhodit. No, pojďte. No, prosím, no dovolte. Helejte, mě nic nevykládejte, to si vyřídíme na hoře v kanceláři, pojďte. Dovolte, to jste si mě spletl, já jsem konferencie. Helejte jste, to je vaše věc, já jsem pořadatel, já mám pásku, my jsme měli nástup 11, já jsem jako mašina, ukážou, vyhodím, pojďte. No, ale určitě vám ukázali na něj, neukázali na mě. Helejte se, vidíte, že jo? Jo, vy máte brýle, on nemá brýle. Na něj, pojďte, lístek nemáte, pojďte. Mám lístek. Helejte se, on má lístek. No jo, ale sedí na jevišti. Ale sedíte na jevišti. Sedím. Helejte se, on to ví? Ví, neví, ale tady nemá co dělat. Tady nemáte co dělat. Já tady taky nic nedělám. On má pravdu, on tady vlastně nic nedělá. No ale sedí tady. Ale sedíte tady. Okamžitě se postavte, kde jste to viděl stát nejvíc. No vidíte, stojí, já jsem to zajel, jsme měli nástup už v 11. Takže vy můžete pokračovat, já jsem to zajel, on stojí. Jo, kuda, no tak. Děkuju, ano. Naďu, ne, promiňte, stát tady taky nemůže. No to já jsem si to myslel hned na začátku, že tu nemůže stát. No. Ne, víš. Sedněte si, okamžitě si sedněte, co tady stojíte. Děkuji. No vidíte, on sedí a je pokoj. No. Prosím vás, víte vůbec, co já po vás chci? Ne. No, tak vidíte. Tak si to vysvětlíme. Já na to získám čas tím, já jsem že... pořadat, já mám pásku. No, ano, to jsem pochopil. Já interview s Naďou Urbánkovou škrtám. Ano. Já ho škrtám a hezky si to vysvětlíme. Ano. Nejdřív se můžeme seznámit. V klidu pěkně, ať to proběhne. Já jsem Sobota, těším tě. Šimek, ano. Těším tě. Sobota, těším. Nárožný, těším. Já jsem pořadatel. Děkuji. Ano. Ano. Já jsem Nárožný. Ano, Šimek. Už jsme měli nástup 11. Ano. Podívejte se, pane Nárožný. Tohle je jistý pan Sobota. Těší mě. Mně ne. Děkuji. Podívejte se, vy jste pořadatel. Ano. Máte své povolání rádi. Mám, ano, já mám pásku. Ano. A úkolem pořadatele je, aby dohlížel, aby v sále byl pořádek. Ano, samozřejmě, s tím já souhlasím. A pořádek u mě rozhodně není, když jistý pan Sobota sedí na jevišti. No. Jak se sem dostal? No jo, jak jste se sem dostal? Normálně vlakem. Teda vlakem, já jsem jel nejdřív autobusem, protože on k nám vlak nejezdí, ale... Prosím vás, zase tolik času není, ať to zkrátí trochu. Helejte se, zkrátě to, vzadu čekají zpíváci, máte tady kapely nastoupený, všechno, zkrátě to, dětství. On k nám vlak začne jezdit možná, já to vemu v celistvosti, abyste tomu rozuměli. Helejte se, jinoštví přeskočte. Já jsem se nejdřív narodil. Ano. To bylo radosti. No, to radši vynechte, ano, to vynechte. Táta, taky jsem se narodil už jako kluk a táta povídá, to je radosti a máma taky a děda ten mě má nejradši, To já říct nemůžu. Jo, vy taky nejste můj děda. Děda ten mě má rád hrozně a oni říkali, jak jsem tak ležel doma na peci, teda na ústředním topení jsem chtěl říct, na těch žebrech. Vlastně na zádech jsem ležel, tak oni říkali, on děda byl vychovaný u dvora, králové teda, a oni říkali, že bych se měl nakonec ještě oženit, a tak, že prej, a já jsem šel ke kováři. Protože, a on jak, on má dceru Marušku a on říkal, že mi ji dá za manželku. Ovšem, když teda mu splním 3 zlaté vlasy,
tři přání. Tak, první přání to je bublinu do vodováhy. Promiňte, mě to připadlo směšný. No, to se ženu lehce, to je směšný. Ale za druhý jsem tele. Tak s tím s váma souhlasím. Já se přidávám. To se ženu v lékárně, ale teďka jsem tady proto, abych sehnal zlatýho slavíka. A proto jsem tady. Čiče, na co Vítám se tady. Na co potřebujete zlatýho slavíka? Abych získal Marušku za manželku, on mě jinak tchá nedá. No a co s tím my máme co společného? No vy mi ho musíte pomoct chytit. Co to děláte? No tleskejte všichni. Třeba když si tam někde uhnízdí, není on vylítne. No, tak... no prosím vás, je to nesmysl. Karla Gota stejně do téhle klece nedostane. No ukažte doopravdy, no to je vyloučený. Hlejte se, vy máte smůlu, že nevyhrála Robová. Tu bychom tam nadspali. Žádná Robová, žádnej Got, já chci Slavíka. Slavíka, čoče, uvědomte si, že jste na vrcholný přehlídce zpěváků. Tohle není doprodejní výstava ptactva. A propo, podívejte se, abys měl to žinantní, ale já mám doma kanára. Starší kanár už jsem skončil, zbydil kanár. Nestačil by kanár? Ne. Ne, já chci Slavíka, je tady nebo ne? Tak zlatýho Slavíka. No je tady Slavík, dva jsou tady, párek. Párek nechci, já mám sebou buchty. Já vám říkám, že zlatýho Slavíka nedostanete. Zlatýho Slavíka dostane Naďa Urbánková a Karel Gott. To je cena, to je symbol, mají krásný hlasy, dostanou Slavíky. Karel Gott už ho dostane po desátý. To je hezký, tohle to se povedlo. Karel Gott ho dostane po desátý a já, který jednou, jedinkrát v životě potřebuji zlatýho Slavíka, abych získal Marušku taktit. To je nějaká spravedlnost. To vypadá na to, že tu Marušku získá Gott nakonec. Žádnou Marušku nezíská. Nezíská. Jak to odchán povídá jasně, kdo mi přinese zlatýho Slavíka, dostane moji dcerušku Marušku za ženu a půl krávy na vrch. Tak nic takovýho Karel Gott nezíská, buď tak jiný. Nezíská, vy jste můj člověk, já si ho tady vyspívám sám. Přijela pouť a lidí ho. Prosím vás, nechte toho. Vidí, já bych skoro věřil, že jste Mauglí, miláček slonů. Je, já jsem dostal nápad. Jaký? Já ho vyhodím. No konečně. Pojďte. Já jsem zlatej slaví. Pojďte. Mě to vedete. Dokrece. Děkuji vám, ano, promiňte, konečně trochu klidu. A já vám mohu představit orchestry Jiřího Brabce. A Václava Hybše. Které budou doprovázet zlatou slavici Naďu Urbánkovou. Vítám tě upřímně a rád, Naďo, moc a moc gratuluju, přeju úspěch a předávám mikrofon. Děkuju, Slávko. Je na snadě, že dala jsem se zmást, když on byl blonďák s červenou bukatkou a myš
šlo tehdy teprv na 16. Já byla hezká holka jako z obrázku, za kterou se otočí ti kněz. A říkali, že mám dost času na lásku, proč ale odkládat, co stihnout můžem dnes. I ve mne srdce zetí visí často na vlásku, když hudba začne v sále snad se hrát. Thank you.
tam u karlínských tunelů mě potkal přítel od šnelů a abych s ním šla na výlet, mě sváděl, že odveze mě Harlejem a prý se pěkně pomějem a že jsem hrozně roztomilé mládě. A protože znal, jak by ne, jak lákat dívky nevinné, hned koupil kornout mandlí v čokoládě. Však ve mně náhle nastal zlom a tak jsem řekla, já jdu dom, vem cukr, kandle i ty mandle hrom. Mám ráda žužu, taková jsem já. Žužu, miluju, co do růže, já chci od muže, jen žužu, taková jsem já. Žužu, to je váš má. I na hostinách prozvané, kde baštili se krocané, já bývala jsem vyhlášenou dámou. A muži s erbem knížecím, když porvali se stelecím, vždy doufali, že i mé srdce zlámou. A každý s kytkou objednou se ukláněli přede mnou, jak služebníci před svým Dalajlámou. Však já jim řekla, občané, a nač ty kytky řezané, ty bramboříky nechci, díky, ne. Mám ráda žužu, taková jsem já. Žužu, miluju, co do růže, já chci od muže, jen žužu, taková jsem já. Žužu, to je váš má. Mám ráda žužu, taková jsem já. Žužu, miluju, co do růže, já chci od muže, jen žužu, taková jsem já. Žužu, povídám, že žužu, to si dám, jen žužu, to je vášeň. Poslouchali jste Zlatý hlas Nadě Urbánkové. A nyní, než začne zpívat Karel Gott, myslím, je ta správná chvíle, abychom oběma předali trofeje, které jim náleží, Zlaté slavíky. Tak ještě prezenci, Nadě Urbánková přítomná, chybí Karel Gott. Zlaté slavíky Nadě Urbánkové a Karlu Gottovi předá šéfredaktorka časopisu, který nedávno oslavil své 15. narozeniny, šéfredaktorka Mladého světa Olga Čermáková.
Ano, gratulace vrcholí. Ale protože si myslíme, že vlastně dnes má tak trochu svátek i mladý svět, dovolte nám, soudružko šéfredaktorko, abychom také vám jménem jeho příznivců předali květiny. Děkuji Oze Čermákové, děkuji Nadě Urbánkové. Na jevišti zůstává orchestr Ladislava Štajdla. A samozřejmě zlatý slavík Karel Gott. Ano, Karle, tobě bude patřit závěr večera. Vlastně podobnou atmosféru prožíváš už po desáté. Karel Gott má skutečně zlatých slavíků rovných 10. Kterého z nich si ceníš nejvíce? Já bych řekl, že ten poslední, ten letošní, má pro mě největší cenu. Má cenu 170 tisíc hlasů. A tobě... O tobě by se dalo vlastně říci, že zlaté slavíky systematicky sbíráš. Tak ani ne, tak já jako spíš moji příznivci a já bych jim teď tady za to chtěl srdečně poděkovat. Dobře, to sbírají tvoji příznivci a sbíráš ty sám něco? Knihy, obrazy, nábytek, známky, obaly ze žiletek? Ne. Já když tak hrozně rád sbírám slavné výroky. Prosím, to ti můžeme věřit, ale byl bych rád, kdyby si nám posloužil příklady. Zrovna včera jsem si zapsal takovou hezkou věc. Dlouhá hříva ještě z nikoho neudělala lva salonu. Ano, a já teď zmizím, protože vím, že tím udělám fanouškům Karla Gotta v sále tu největší radost. Jenom ještě dovolte, abych všem vám poděkoval za atmosféru, kterou dnešnímu koncertu vytváříte. A zároveň vám všem popřál, aby se vám dnes v noci zdálo o Karlu Gottovi. Protože, jak praví snář, slavíka ve snu viděti, štěstí v manželství míti. Naschledanou. Je neděle a nikam nechvátám, ač právě nemám límec ani šaty saloní, tuším, že si náramnou dívku nakloním, záhy nakloním. Vždyť já v sobě nosím pocit sváteční, o jak zázračný, o jak výřeč. Proč mě všichni přehlížejí, ví jen Bůh, vždyť nejsem vzduch vážený, proč jsem nedešní, je v den, kdy v sobě nosím pocit sváteční. Můj den zas dneska nemá děj, však času ještě víc než havaděj. Ač nejsem králem krásy, ani králem komiků, krásná dívka přede mnou nemá úniku, nemá úniku. Je vždyť já v sobě nosím pocit sváteční,
že jí ví jen Bůh. Vždyť nejsem vzduch, vážení, proč jste netečný? Je v den, kdy v sobě nosím pocit svátečný. Proč mě všichni přehlíží, kdo ví, proč jste neteční? O, den, kdy v sobě nosím pocit sváteční. Yeah.
Snažil jsem se bavit známým a měl velké přání mít jich jednou plný sál. To mělo jen ten háček, že kromě naší mámy nikdo nechtěl nás vážně brát a kolikrát na nás táta pásek zlál. La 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 la. Snad to nebyl špatný nápad, co nás tenkrát napad. Záhadou všech záhad bylo ale jak teď dál. Jeden rád jste chápat, škoda kdyby zapad. Snad to nebyl špatný nápad, jistě za to sám. To nemá nikdo stání, jaký je rub slávy, je, je. A kdo chce nás vážně brát, tomu chce díky zdát, i když nás třeba nevnímá. Thank you.
už tmí se kraj a s ním tvůj syn šel spát všem.